Čaute lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska tu máme ochutnávku těchto exotických produktů. Tohle jsou americké produkty, myslím, a Fanty jsou z Číny a tohle jsou chipsy z Japonska. Takže uvidíme, jak všechno bude chutnat. Jsem tady z Laurix a jdeme ochutnávat. Takže jako první si vezmeme, si ochutnáme tuhle hnědou Fantu s příchutí banán v čokoládě. Má to 9 gramů cukru, což je docela dost, ale jsem na to extrémně zvědavý. Voní to fakt jak banán v čokoládě, když si koupíte v obchodě. Jako mě to chutná. A popravdě to nechutná ani zase tak moc jako banán v čokoládě, ale jako trochu kola docela. Takže mě to docela chutná jako. Tak to voní úplně jak banán v čokoládě. Trošku tam cítím ten banán v čokoládě, ale hodně mi to připomíná kolu. Kolik tomu dáme z 10? Já bych tomu dal, mě to fakt chutná, takže já bych tomu dal, zatím nevíme, jak chutnají další produkty, takže já tomu dám takových 8,5. No, tak já 9. Já 9 bodů z 10. Jako další bych ochutnal třeba tuhle Fantu, což je liči příchuť a má 1,9 gramů cukru, což není moc, takže to bude docela v pohodě. Nebude to tak přeslazené. A mě liči příchutě osobně chutnají, takže jsem na to docela zvědavý a myslím si, že mi to bude chutnat. A voní to fakt extrémně jak liči. Jako, mě to docela chutná, ale chtěl bych asi víc, aby tam bylo to liči, ale to bude asi dané tím cukrem. Ale jinak mě to docela chutná. Voní to fakt. Čekal jsem, že to bude chutnat víc jako liči, ale Liči tam teda moc necítím, ale na to, že to má tak málo cukru, je to docela dost sladký. A dávám tomu asi 7,5 z 10. já bych tomu dal 8 bodů z 10, takže zatím vyhrává tahle hnědá Fanta. Jako další Tuhle Fantu. Takže jako další Fantu, co budeme ochutnávat, je Hummy Melon Flavor. Takže tenhle žlutý melon, jestli jste ho někdy měli. Mně osobně chutná, ale hodně lidem nechutná, takže mě zajímá, jak bude chutnat a má to 7,7 gramů cukru. Chutná to jako ten melon, ale nevím, jak to popsat tu chuť, prostě to chutná jako ten melon. A tahle barva je hrozně radioaktivní, vypadá prostě, jak kdyby se mi s ní něco mělo stát. Voní to jak prostě melon. Jako tohle mi chutná fakt jako hodně. Takže tomu dávám asi 9 z 10. Já tomu dám 8,5 z 10. Zatím mi chutná nejvíc tahle. A jako další Fantu máme Passion Fruit a Grapefruit, neboli příchuť grape a marakuja. Má to 8 gramů cukru, takže to mě podle mě bude zase chutnat, protože já prostě jsem na to sladké pití docela. Zase ta barva vypadá úplně nádherně. A cítím hodně grape, popravdě. Tu marakuju vůbec necítím. A cítím i normálně ten grape, no. Takže myslím si, že lidem to moc nebude chutnat, tahle Fanta. Ale mě grape chutná docela, takže nevím, no. Hodně tam cítím taky grape, jako tu marakuju fakt necítím. A je to takový fakt jak grape, jak kdyby tam ta marakuja vůbec nebyla. A je to takový až do hořka ta chuť na konci. Jako. Ano, protože grape je vlastně hořký, jak kdyby. Takže já bych tomu dal 7,5 z 10, protože ta hořká chuť je taková, že mid. Já tomu taky dávám 7,5 z 10. Tak co si vezmeme jako další, když jsme ochutnali všechny pití? Tyhle bych si nechal ještě chvíli, protože teď jsme měli samé pití. Tak teďka bych ochutnala třeba ty chipsy. Tak já bych si taky dal ty chipsy, protože to nám úplně zase dá úplně jinou chuť, protože tohle je langusta, nebo kreveta, nevím. Pálivá langusta. A je to z Japonska, myslím, tyhle chipsy. Takže se na to docela těším. Japonsko mám osobně hodně rád.
Konečně jsem to otevřel. To je ještě větel. A je to ještě takhle v dalším, takhle sáčku. Takhle další krabičce. No a vem si. Vypadá to fakt divně, jako docela. Ale těším se na to, jako mě. Jako lidem, co nechutnají mořské plody, bych to asi nedoporučoval. Cítím v tom mořské. Protože v tom cítím hodně koření a mořské plody. Jo. A já to jdu ochutnat. Ani to není pálivý, jako. Pálivé to není. Jako, že vůbec necítím. Necítím vůbec pálivost. Ty normální lejsky pálivé strongy, jestli jste někdy měli, tak ty jsou určitě pálivější, jako. O dost. A mě to hodně chutná. Ze začátku necítím ani tu langustu. Ale ke konci to má tu pachuť takovou, no. Ale mě osobně mořské plody chutnají a já bych tomu hledal klidně 9,5 z 10, protože Já taky. mě to fakt chutná, jako. Já tomu taky dávám 9,5. Čekal jsem, že to bude fakt horší. Já miluju mořský plody, takže 9,5 z 10. 9,5 z 10, no. Jako další bych ochutnala. Teď jsme měli slané, tak Bubble tea bonbony třeba, tyhle? tak si dáme tyhle bubble tea bombony. Máme tady bubble tea mango, bubble tea matcha, bubble tea strawberry, neboli jahoda, blueberry taro, což nevím co je, bubble tea thai, bubble tea thai. Takže uvidíme, jak to bude chutnat. A ochutnáme asi každou. Nejsou tady ani anglické prostě složení. Je to tady francouzský. To je jedno. Na to se teď nebudeme soustředit. Jdeme si to rozbalit. A ochutnáme každou přichuť. Každopádně cením tohle, že prostě tyhle produkty mám rád, protože Kdykoliv je můžete zavřít. kdykoliv je můžu zavřít, přesně tak. Tak který ochutnáme první, tak Mě budeme docela- postupně. Jo. Mango. Vypadá Jdeme to to jako- ochutnat. Nice. Je to hodně sladké. Mhm. A mango v tom upřímně moc necítím, Taky jako. ne. Ale chutnáme to. Mhm. Teďka matcha. Teďka matcha. To mi osobně tam- moc nechutná, takže A mě to zajímá hodně. to chutná jak mýdlo, já nevím proč. To chutná, jak kdybych si dal mýdlo do pusy. Já fakt nevím proč. Mě jako matcha chutná, ale ty bonbony přichutí matcha, to mi moc nechutná. Je to jak mýdlo. A teďka jahoda. Mhm. Jahoda je dobrá. Ta mi chutná zatím nejvíc. Teďka nějaké to taro milk tea. To absolutně nevím, co je. Jáky ne. To nemá skoro žádnou chuť, mně přijde. Mhm. Jako trochu jo, ale nevím. Thai milk tea. Tak to uvidíme. To má příchuť, to je jednoznačně, oproti tomu taro. No, Jako asi mi nejvíc chutnalo to strawberry. mě taky nejvíc chutnala jahoda, ale to Thai popravdě mě docela chutná. Ale vůbec teď nevím, jak popsat tu chuť, to prostě chutná to jak mléko a zároveň to chutná jak nějaká kytka prostě. Zase jako mýdlo trošku, nevím proč. Nevím proč. Ale víte, co lidi zkusíme? Dát si všechny příchutě najednou. Yeah, A boy. vidíme, jak to bude chutnat. Takže mám všechny takhle buce. Jáky. A Zajímá mě, jaké to bude. To mě chutná nejvíc. popravdě trochu tam to můžu fakt cítím. Ale teď fakt, já cítím, jak kdybych měl Puse puse mýdlo. Neskutečné. Jakože Teď bych si dal marshmallow krém z Ameriky. a máme na to tady misku. Zajímá mě, jak to bude chutnat. Mně marshmallow chutná a myslím si, že to bude fakt dobré. To zkusím. Jakože nikdy jsem fakt nevěděla ani, že to... Je to hodně lepivé, je to jako marshmallow fakt.
Je to jako marshmallow. A je to hodně lepivé. Ale je to hodně sladký. Je no. Jakože, kdyby to bylo méně sladký, podle mě by to bylo lepší. Ale je to zase marshmallow jako. Já tomu dávám asi 8 z 10. Mm. Jakože fakt jsem nečekala, že tohle bude tak dobrý. Já tomu dávám 8,5 z 10. Protože to má takovou hořkou chuť, mně přijde na konci, nevím proč. Teďka, když jsme u těch lžiček, tak si ochutnáme Hershey's Cocoa with Almond, takže nějaké kakao s mandlema, čokoláda. No, tohle bude stačit. Cítím ty mandle hodně. Mm. A nevím, co je to ten Hershey's, ale ty mandle hodně cítím ale připomíná mi to docela levnou čokoládu nějakou prostě, takže Ale víc mi teda chutná Nutella. mě taky rozhodně, ale no mě to připomíná nějakou levnou čokoládu, takže nevím, tomuhle zatím dávám asi 6,5 z 10. A já asi jako. 6,5 taky. Vrhneme se na japonskou KitKat, což je poslední tady takovýhle produkt, protože pak už máme jenom tekutý produkt a to jsou tyhle dvě plechovky. To si myslím, že můžete koupit i normálně u Vietnamce, u vašeho. A já jsem teda zvědavý na japonskou KitKat bílou. Máme jenom takhle jednu kostičku, tak si ji rozdělíme na půl. No, jsou tam přesně dvě, jako my. Tak jo. Vypadá to jako, že jak kdyby tam byla jahoda. Oh my god! Jakože cítím tam kokos. No jáky no. Mně to chutná ale hodně. Mně taky, jako já tomu dávám asi 10 Mně to hodně z 10. chutná. Já bych tomu dal taky 10 z 10 určitě. Jakože zatím top produkt, co jsme tady měli. A ještě tohle. Mě chutnalo fakt hodně. Tak jo, jdeme třeba na tuhle Chupa Chups žvíkačka. Tak. Má to hodně cukru, takže podle mě mi to bude chutnat zase. Ale není tam tak výrazná ta chuť jako té žvíkačky. Jako čekal jsem to tak jak zmrzlina třeba žvíkačková, ale není to Jakože takové. je to, na to, že to má hodně cukru, je to dost málo sladký. A je to ještě perlivé, takže jako je to dobré podle mě. Jo, jakože já tomu dávám asi 8,5 z 10. Jakože nechutná mi to úplně nejvíc, ale jako je to dobré. Já tomu dávám 8,75. A teďka Chupa Chups. Hrozno. Yeah, boy. Příchuť. Hroznové příchutě jsou hrozně dobré, takže mě to zajímá. Hodně mi chutná třeba vina, to je hroznová příchuť a jakože podle mě by to bylo tak dobré. Tohle je ta klasická hroznová příchuť, jak kdyby mně přijde. Hodně mi to připomíná vineo. Akorát trošku víc sladký, Je to víc sladké. ale jakože hodně mi to voní. Já bych tomu dal 9 z 10, Já- protože mně to chutná víc než tohle. Já tomu dávám 9,5 a chutná mi to rozhodně víc než tohle. Má to výraznější chuť a je to prostě lepší. Jo. No a my jsme už ochutnali všechny tyhle produkty, takže jsme u konce. Děkuji, že jste tohle video celé dosledovali. Pokud jste tady a dosledovali jste to celé, tak napište do komentářů slovo Fanta. A kdo to napíše, tak mu dám srdíčko na komentář. A můžete se podívat i na video od Laurix. A dávejte odběr a like a zatím čau!